Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlera, vítejte u další epizody ze hry Ori and the Blind Forest. Ale já absolutně nevím, co tady mám dělat. Vůbec. Možná budeme se do vody nebo něco, ale... Ne, my tady nemůžeme nic. Takže Souling je sice ready. A to je všechno. Nope, nech mě bejt, děkuju. Nevím proč, ale strašně se mi to zpomalilo. Úplně hrozně. Zkusil jsem to i dokonce restartovat. A stejně nic, takže uvidíme, jestli... To zmákneme nějak. Tyjo, to je hrozný. Nevím teda proč, absolutně. Ale už je to lepší. Nevím, jestli je to tou vodou třeba. Že nepochybně asi bude. Protože... Fakt jako... Je to hodně pomalý. Hele, tady už to začíná být zase v pohodě. Backgroundem možná? Hele, absolutně netuším. Au, au. To bolelo. Pum. Teď se tam naleje voda. A hele, zase, zpomalený jako sviň. OK, takže tohleto vodní část asi nebude nic moc. Dobro, to nevím vůbec, co se děje. Vůbec, ale jako... Dobře. Nevím, jestli nám to mělo nějak pomoct, ale možná jo. A tady už to je zase v pohodě. Hele, doopravdy netuším, co se děje. Doopravdy nemám nejmenší tušení. Nevím, půjdeme prostě tudy a zkusíme se odsud co nejrychleji dostat, protože fakt nevím proč. Je to tak hrozně pomalý. Je to fakt hodně pomalý teda. A to bych neřekl, jo, když tady vlastně hraju na Nautilusu, co je za 70, jakože by měl být jako mít problém s Orim, teda zrovna jako. To mi přijde jako dost úchylný. Nemůžem soulinkovat ve vodě. Tak to mě asi nevá, ale... No, tady něco bude. Aha. Je. Ah, hele, XP. Tak. Zavodníkujem. Ale už se to vrátilo zase trošku do normálu. Ale tam byla voda. Wow! Tady je vzduch. A hele, my jsme sem stejně museli. Schválně, teď bych to nedal, udělám jako otočku. Šup, rychle, rychle. A tady je vzduch a tamhle taky. Zase slíma. Aha. Dobře, tak mě to trefilo, děkuju asi. Asi spíš teda jako ne, ale... Ne! Tak, tady jdeme se do vody. Tadle nestíhám. Se rychle nadechnem. Šup, super, hele! Kousek mapy. To znamená, že můžem... U tam toho blbýho chrobáka konečně něco kutit taky. Ne, tady nic. Takže takhle jenom rychle pro... Lolololo. Pro jistotu? A tady bychom to mohli stihnout, ne? No! Tohle nebylo o moc. To jenom jako říkám na rovinu. Bylo dost v hubu.
Tady len se to hrozně začne sekat. Mhm. Vyplav. Nevím proč, ale je to tady fakt masakr. Vadí, odevřeme se tady mapku teda. Chrobáka necháme chrobákem. Tak. Tamhle nemůžem. Jo, teď jsem tady, takže my musíme jít tamhle k tomu ability stromu. Počkej, to jde do hajzlu, to neplá. Takže tady zase projdem přes naši uličku, která doopravdy se mně nelíbí teda. Díky, jako je nádherná, ale nelíbí se mi tím, jak se to seká. My tady dostaneme asi stomp nebo něco, protože tady už doopravdy... Jako to je všude, že máme rozbíjet všechno jako zadkem, tak... No tak. Dobrý. A tady už to asi bude v pohodě, ne? Rybičky, ano, hezký. Nevím, jestli tady něco někde je. Hele, tamhle jsou expíky. A najednou je to v pohodě. Ne, dolů, voda, děkuju, ano. Možná bych mohl jít sem a sejvnout to. A můžeme si dát nějaký XP, zase tady něco. Hele, tak tady vypadá, že už máme všechno na dva ability pointy. Takže uvidíme, takže půjdeme asi tudy. Protože, jako tou zelenou cestou, protože se mi tam líbí hrozně ten trojskok, ten triple jump, takže tam bych doopravdy asi rád jako měl co nejdřív. Tak, vyskáčem to tady. Tak, tady ještě taky něco nejspíš bude. Jo, je. Ale tam nemůžem. Musíme nejdřív něco udělat. Pochodem, umřel jsem. Ne, že by to někoho překvapovalo, to v žádném případě. A máme tam ten inability bot, který jsem si ještě furt nedal. Nebo jako předtím jsem si ho dal, ale měl jsem si to rekindnout, abych nemusel znova. No, to už je jedno. Šup. Šup. No, ale to je fakt úplně strašný. To můžu zkoušet, jak chci. Takže uděláme Ečko, tak save, dám, nemůžeme si stejně nic dát vlastně, že jo, máme všude dva ability body, tak co blbno. To bylo divný, jak plaval vlastně na ruby, nebo na ruby, v obráceně. No, a cleanse, to je foj, to musí být hrozně nepříjemný. A musím říct, že mi to dost čtve, jak je to pomalý, protože díky tomu to samozřejmě všechno díl trvá. Jako fakt vodost, ale... No, lepší. O trošku. Nebo moc. Já chci být pryč tady z této vodní země. To já vím. To já poznám. Puf. Ale tady už je to zase v pohodě. Tady máme další abilitu, uvidíme, co to bude. Já si osobně myslím, že vím. Chyba je ten stomp nebo něco takového. I tak je to furt zpomalený. Ach jo. Stomp, space a esko. Dobře.
Dobrý. Dobrá prda. Jo, ještě to chvíli trvá, jsme chvíli ve vzduchu, když to použijem. Schválně, jestli bude něco tady. Není. Aha. Tam nahoru nevím, jak se dostat. Ne. To pomohl tudy. Tam nahoře. Ahoj. Dobře, takže teď jsme získali skill, že můžeme zabíjet i tyhle ty fofrníky. Pojďme se podívat, odkud vylez. Aha, to se nám ani neukáže pro jistotu. Aha. Dobře. Tak, save. Děkuji za save. Tak, nechce se mi do vody, a tady už to zase začíná být prasárna. Mě by vážně zajímalo, proč. Já prostě nevím. Nevyhodí mě to trošku nahoru? Ne. Ne, nevyhodí mě to nahoru. Tak jo, takže teď můžeme tohle. Jo, tím to zničíme. Můžeme tady dostat další XPky, už nám toho moc nezbývá, zabijeme tamhle toho divného běhače, co tam běhá. A budeme mít dva body, který můžeme na něco využít. Teď se můžeme podívat, jestli tady někde něco nebylo a... Ne. Myslel jsem tam dole, že jo. Ne, voda ne. Voda je zdržovač hadr teda, jako pěkný. Hezky. Woohoo! Dva ability body, můžeme teda udělat tohle a něco si můžeme přidat. Greeting Stone Restores 2 Life Sally. Prásk. Au. Ne, tamhle to se mně líbí. Aha, my jsme byli tady předtím dole. Takže, když uděláme Soul Link, tak se healneme. To je dobrý. To beru. Tak, super. Máme žaby kucha. Super. Dobře. Ten zemřel. Aha. Takže, co my musíme teď udělat? Ty kráso, my se musíme dostat někam úplně do hajzlu pryč. Nemůžeme se portnout někam. Co? Nevím. Nevím. A můžeme to zkusit tady dolů. Jo. Takže půjdeme sem. Tady dolů teda. Aha. Jo, tady další odbočka. Ale on je to fakt nějaký hrozně zpomalý, možná restnu komp. Jestli to nepomůže. Počkat, tady tudy to bylo? Je. Je, tady je tenhle Stumblebone. A už je to v pohodě, takže tam prostě fakt mi jenom něco nesedlo. Ale tady. Dobrý, máme. To svině.
Mě sundál hajzlík. Tamhle nahoru nemůžem, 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 můžem tady dolů, ale do vody. Ta mrtvola tam. Xko, tím to otevřem, dělej. Nope. Jo tak. Dobře. Tamhle nemůžem, ale tam jsou další dveře. Jo, tady umírá pod tou vodou. Nic moc pro něj teda asi. Tady něco bude? Tady to už jsme se brali, aha. Takže tam jsou další dveře, čtyřkový. A tam se asi nedostaneme. Protože já nemám dostatek energie na to, aby jsme se tam mohli dostat. A dobře, půjdeme prostě dál, no. Někam. Tady už nic není dole, někde, kde bychom nemohli to něco kutit. Nevypadá to. Ale tady dole je ještě ve vodě něco. Budeme také trošku kompletovat, já si myslím, že to každopádně není na škodu. Stejně to chceme všechno tak nějak dojet. Jak jsem říkal, nevím, jestli to budeme hrát na 100%, to doopravdy netuším. Spíš tedy ne, ale... Je to opravdu taky takový, abych... A musím říct, že mě to teda hrozně baví. Úplně neskutečně moc, takže... Uspokojený. Tak, co to máme tady dole? Těpeme nahoru hezky. Je, no tak. Tak. Je to správně. Tady dole je nějaká odbočka, když spadnu. Že se budeme takhle zase jako hodně lepit. Ha! Ability cell, ability point. Aha. Tam je nahoře ještě něco, tak spadneme tady dolů. Čekat, jsme dobře. Víceméně ano. Šupneme tady dolů. Au, ne. Do prdelky na fialky čajrum bum. OK, takže se uvidíme, co až to zase seberu. Je, yeah, jsme tady. Haha. Trvalo mi to docela dlouho, než jsem se sem dostal, ale... Stálo to za to? No samozřejmě, že ano. Tak tady opneme nahoru, moment, tak, tamhle nahoru bychom se chtěli dostat. To znamená, že tenhle ten blbec by měl být tak hodný a mohl by na nás plivnout. My bychom se měli dostat tady nahoru, jistě, hele život. Woo, life cell. Tam je nahoře nic, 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 tady taky ne, no a nám nezbývá nic jiného, než zase to vylíst nahoru. Což bude asi dost pekelný teda, dobře, takže uděláme to následujícím způsobem, zase to tady střihneme, protože co? No, protože co? Protože by to trvalo hrozně moc dlouho, než bychom tady cokoliv udělali a tady dolů je něco, ne, není. Takže dolů ne, a ještě než teda to tady fiknem, tak se podíváme na soul link tady, protože máme dva body a můžeme si tady něco upgradenout, takže to rovnou uděláme. Co bysme tady mohli? Hele, water breath allows order to breathe in water. OK, to chcem. Já jsem říkal, že chci tenhle triple jump, takže ten jako to bude moje hlavní. Dobře, takže jak jsem říkal, my tady budeme prostě zase nějak pokračovat. Já musím tamhle přeskočit a nahoru. Prr, to je hrozně dlouhý. Každopádně nebudu vás s tím zdržovat. Dostal jsem se asi trošku jinam, jsme momentálně tady a máme 4 energy cell na to, aby jsme se tam dostali, takže já tam rovnou vlezu. A uvidíme, co nás tady bude čekat, ale savenu si to, protože doopravdy už jsem dlouho nesaveoval a tam nahoře něco je. To bych jako celkem i chtěl asi.
Jo, my jsme u stromu. Dobře, a jak se mám dostat tam nahoru? No, možná trojskokem? Možná jo. Vážně netuším teď momentálně. Že se uvidí všechno. Mě nahoře taky je něco. A zase moc nevím teda, jak se tam dostat. Tady není ani žádná jako potvora na to, aby jsme to mohli zmlátit. Tam nahoru nevyskočí, určitě. Aha, to bylo jasný. Kdyby? Dobře, takže tady budeme mít zjevně smůlu a my můžeme teda pokračovat směr tady třeba pro ty selky, takže já se zase ozvu, až to seberu, protože co s tím, tady to už jsme dělali, že jo, takže s tím vás nebudu prudit. Máme tady nějakou celku, nevím co to je. Jo, abilitka, proč by ne? XPky se vždycky hodí, vzhledem k tomu, že je takhle blízko, tak asi nemá smysl ani, abych to střihal. Prostě je zničíme, jdeme tady dolů. Můžeme dýchat, to je strašně super, že můžeme dýchat pod tou vodou, hele. To je fakt strašně super. Tohle vypadá na XP jenom, Jak tam jsou ty vado, jak se drží za ruce. Lec ty divní věci, hle divno věci. A tady dole už nic teda, takže půjdeme tamhle do vody a uvidíme, co nás tam bude hold čekat. Nejsem si vůbec, ale teda jako vážně vůbec jistý, co tam bude. Jsem tu a vypadá to na XPky, ale tady ještě něco je dál, jdeme se tam nepochybně podívat. Zase ryba. Je blbá ryba teda. Život! No tak ten moc rád vidím. Krásný životy, Ano, životy chci. Velmi, velmi chci životy, potřebujeme jako sůl. Co máme tady ještě kde prolíst? No je tady toho doopravdy hodně. Tamhle koukám ještě nějaká jedna tajná, takže zkusíme se tam zase dostat a sebrat to. Protože, jak jsem říkal, chci všechno. U tohohle mám menší problém, že se tam nemůžu dostat. Budeme potřebovat nějaký divnověc. Budeme potřebovat něco divného. Nevím, jak se tam dostat. Takže tohle si můžeme vyškrtnout a půjdeme. Tady nahoře taky něco je, koukám. Když kouknete uprostřed, tak tam taky něco nemáme objeveného. Podíváme se tam, takže pak tadyhle ještě nahoře něco. Tam je nějaký, co jsou dveře pro čtyřka. Tamhle je něco. No nic, takže zase klasika. Ozveme se za chvilinku. Tak, teď jsem tady a zkusíme se dostat tady nahoru. A vzhledem k tomu, že tady to tady asi nepůjde, tak se půjdeme podívat, protože tady vím, že byla žába. Ano, je. Tak uvidíme, jestli... Hele, můžeme se tam dostat. Ho, hezky. Nevím, jestli nám to nějak pomůže. A vypadá to, že jsem si ji neměl zabíjet, tu žábu, že ano. Protože jinak... Ale, vypadá to, že je dobrý ještě furt. Jo, ten vydrží, parchant. Dobrý. Uložíme, už jsme docela daleko, teda dlouho jsem neukládal, že máme dva ability pointy, tady je double jump, tak pak je triple jump, to znamená, že se vezme soulik efficiency. Tak, tady je voda. Tam nahoře něco taky je. Aha. Tak tamhle si zjevně ability bot, ke kterému absolutně tedy nevím, jak se dostat. Takže asi budu mít smůlu. Nejspíš. Ale ukazuje nám to tam něco, neukazuje. To abych si to už skoro začal psát, tyjo. Nějaký to divno pták. Co to tady kutí? Že tady bude jako průles, nebo... A, hele, něco se děje.
Spider-Man vykle na open path, i to jsem udělal. Proč mi to říkáš teď? Se moc nepovedlo. Každopádně můžeme jít tady dolů. A to je, jo, je to nějaký uzavřený, takže šupum. Oh! A tohle jsem měl jako vědět, prosím. Jak? To jsem nevěděl, jak jsem mohl vědět, že mě to tam prostě vykydlí, že jo? Tam je to ale otevřený. Dobrý. Jo, už to vidím, tady je šutr. Tady je šutrák, ten tam jako asi bude patřit dost, tak tohle otevřem. Otevřem, bum, dobrý. Tak, teď tam otáhneme šutr. Tak, tahej. Jo, tamhle je zase žabák, ale ten nás nezajímá. My si vezmeme totiž tady další link, respektive další, nevím, co to je, jestli shard nebo... Tak, budeme prostě moct mít víc linků, víc saveů, který stejně nevyužívám, protože jsem hovado. Tak, tady nahoru. Hop. Děkuji. Oni se nám tím doplňují všechny, což to je pěkný ovšem. Tadyhle je teda žabikuch. A my jsme to tady doprošli. Tam nahoře to nemám objevený schválně teďkonc momentálně, už tam nechtěl jsem to doprohlížet. Protože příště, až budeme mít ten triple jump, tak už můžeme podle mě asi kamkoliv. Ale my se musíme dostat teda tamhle nahoru, to myslím, že nebude tak dlouho trvat, takže se na to podíváme rovnou takhle. Navíc teď můžeme i velmi rychle skrz tyhle cty prolítávat, takže nám to vůbec nevá. Jo, ale je to tam. Oh. Oh, jo, a jsme tam. Oho, abilita cell, výborně. Takže my se blížíme pomalu, ale jistě dál. Musíme nejspíš tady tudy. Tamhle ještě je něco tajného. Tady, tady. No tady toho je neskutečně moc, takže... Nevím, půjdeme asi nejspíš dál, protože teď jsme kompletovali dost a já se chci podívat dál. Takže vylezem to tady nahoru. To by nemělo trvat tak dlouho teda. Nebo jo? Já nevím, jako. Tak, měli bychom tam být. Super, tohle to jsme zvládli velmi pěkně. Tak teď vylezem tudy a tady tudy už by to možná mohlo jít. Jo. Belly of the Wind. Už se to zase hrozně zpomalilo, já nevím proč. Ability Cell, výborně. Ježišmarja, proč je to tak hrozně zpomalený? Ty, já jsem si toho ptáka tady měl nechat, abych se tam dostal. Ale já jsem profík. Je tady tak ptáků je teda. Prásk, trhni si nohou. Tak, jdeme nikudy nikam. Kdybych věděl, kam to se říct nedá, teď jsem ho schodil, blba. Haha, pro ně je to instant, voda. Au.
Já jsem si teda nebyl vůbec jistý, jestli tam bude něco tajného nebo ne. K zničení to bylo. Moc pěkný. Tak už nás nechá na pokoji. Já nevím. Ne. Takhle ne. Takhle už možná, jo. Oh. Ability selka, víte, co to znamená? No, dobře, triple jump. Já to chci tady. Tom. Umřu. Soulink is ready. Dobrý, já si myslím, že tohle je asi dost úplně jedno. Jenom takhle savenem tady teda. Nemusím asi už zabíjet ty hlavní věci, co jsme chtěli, tak máme. Au. Tak, šup. Ouf. Hezký. Tak, teď můžeme udělat tohle, ale nevím, jak se tam teď dostaneme. Jo, máme vlastně triple jump. Dobrý, máme to save tady. Tam nic není. Dobrý. Jsme někde úplně někam mimo dem. Je to smrdí větrem všude. Ty král. Dobrý skok. Aj, ty čůzo. Nečum. To je moc hezký, ano. Distract her and loosen that rock. Aha, uděláme tohle. Tohle myslím, že jsem pochopil správně. Jsem spadl někam úplně do hajzlu dolů. Hele, peříčko. To peříčko tam asi nebude jen tak, si myslím. Tak jsme někde úplně v čudu. Ale hrozně spadnu. Chuděra. Spadlo tam. Takže ho sebereme. Možná to bude k něčemu dobrý, ale nevím. Moje peříčko. Kuros Feather, use this item space when and then shift glide. Oh, dobře, takže
Můžem glidovat, jo. Tak to je hustý. Takže to tady uložíme a já si myslím, že by to mohlo stačit pro dnešek. Já vám moc krát děkuju za to, že jste zhlédli tuto epizodu, doufám, že se vám líbila. Podívejte se do popisku videa, má tam spousty věcí, na které se můžete podívat. A to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau, čau!